You never do know what's around a bend. Big adventure or brand new friend. When you're curious, I like curious y'all. Swing! When everything, is so glorious. Sure. And everything, is so wondrous. I just want to explode when you open your door. And meet friends like this just can't miss. Minimax uvádí Zvědavý George. Muž s opičíma rukama. George a muž se žlutým kloboukem testovali s profesorkou Fiškusovou její nový vynález. No, to je báječné. Vidíte? Můj měřokop měří, kolik hlíny vykopete. Výborně se hodí na archeologické odkryvy. Ukazuji, že jste vykopali přesně jeden kubický decimetr hlíny. Rozumím. Až budete mluvit s vědeckou radou, nemusíte to předvádět. Stačí, když jim odpovíte na jejich otázky. No, to jistě zvládnu. Je to tak prosté, že z toho nebudu ani nervózní. Udělala bych to sama, ale musím letět do Turecka. V Salagasosu udělali nový archeologický objev. Váš geniální přístroj je v dobrých rukou. Nevím, jak to dělají ostatní géniové, když nemají muže s opičkou. Naschle. Georgi, okamžitě přestaň. Té rostliny se třemi listy se nedotýkej. Je to jedovatý břečťan. Pokud se ho dotkneš, naskočí ti červená vyrážka a puchýř. A velmi to svědí. Pamatuj si, tři listy. Tři listy? Pryč od nich. Při práci na zahradě musíš být vždy velmi opatrný. To není dobré. Hned jsem si umyl ruce, ale pořád to svědí. To, že jste si okamžitě umyl ruce, bylo správné, ale máte těžkou alergickou reakci. Jak dlouho budu mít zavázané ruce? 3 týdny. Já se jedovatému břečťanu vždy vyhýbám. Pamatujte, 3 listy, pryč od nich. 3 listy. 3 týdny. Aha, bože. Naštěstí nebudu k odpovídání na otázky vědecké rady ohledně vynálezu profesorky Fiškusové potřebovat ruce. Třeba to nebude tak hrozné vydržet 3 týdny bez rukou. Nemůžu vytáhnout klíče z kapsy. Můžeš je vytáhnout, Georgi, tady nahoře v saku. To lechtá. George bavilo dělat věci, které obvykle dělal jeho přítel. Myslím, že budu potřebovat tvou pomoc, Georgi. Páni, hopla. To vypadá jako symfonie. Western. Zvířata, sport, zprávy. Georgi. M. O. Napiš tam. Georgi, píšeme to už 2 hodiny. A co máme? Drahá maminko. Co to napsat až zítra? Oh.
Pozor, už konču, prosím. Budeme muset vymyslet, jak bych to mohl dělat sám. Jak bych mohl používat tohle? Funguje to. Ty jsi asi genius. No. Tímhle jsem zmáčkl spoustu kláves. Teď mám... Drahá maminko, slíblilivl se emetí. Že bych měl zkusit psát tuškou? No, dobrý nápad. Drahá maminko, mohu ti napsat, protože je George chytrý. Funguje to. S Georgeovou pomocí muž vytvořil i další nástroje, kterými si pomáhal. A to je ale chytré, Georgi. Ani se nenadáli a byl čas, aby muž zatelefonoval vědecké radě. Doufám, že to bude fungovat. Vdechnu vzduch a podtlak podrží stránku, až ji budu otáčet. Zkusím to. Hotovo, to by šlo. Nyní mohu přečíst poznámky profesorky Fiškusové a nebudu nervózní, až budu mluvit s vědci o vynálezu. A bože, to je složité. To jsou oni. Buď v klidu, všechno je v pořádku, neboj se. Neboj. Haló? Dobrý den, tady doktor Haslein spolu s vědeckou radou. Profesorka Fiškusová nám řekla, že nám odpovíte na otázky ohledně vynálezu měřokopu. Ano, doktore. Tak fajn. To je zvláštní. Ten monitor nefunguje. Jaký monitor? Cože? Profesorka vám neřekla, že si přejeme videokonferenci. Aha, tak to se o tom zřejmě zapomněla zmínit. Pokud to tedy nezvládnete, budeme to muset zrušit. Zrušit? Ne. Mohu použít svůj počítač v ložnici. Vydržte, prosím. Pomoz mi, Georgi. Tohle všechno teď musíme přestěhovat do ložnice. A to hned. Proč jsem si jen myslel, že nebudu nervózní, až budu hovořit s geny, kteří nejsou opice? Dobrý den. Přístroj měřokop profesorky Fiškusové je prvotřídní. Jeho obsluha velice snadná a je přesný, opravdu. Nějaké otázky? Ptejte se, prosím. Máme jedinou otázku. Mohl byste nám předvést jeho konstrukci? Tak dobře. Já ale myslel, že budu jenom hovořit. Nemohu ho předvést, protože... Víte, je to složité. Říkal jste, že je to jednoduché. Pokud je to složité, neschválíme ho. Ne, tohle není složité. To je dlouhé vysvětlování. Na vysvětlování není čas. Jsme všichni velmi zaneprázdnění. Jo, zůstaňte, prosím. To je nakreslená opice, nebo co? Nechci profesorku Fiškusovou zklamat. Jsi připraven, Georgi? Přátelé, toto je měřokop profesorky Fiškusové. No. Zdá se, že na vás udělal dojem. No ano.
Máte velmi chlupaté ruce. Asi jsem se dnes ráno zapomněl oholit. Podívejte se ale, jak to jde snadno. Zmáčknete páku a otevřete kbelík. Vykopete trochu hlíny, pustíte páku a míry jsou jasně označené. Řekl jsem něco špatně? Máte tři ruce. Tři neobyčejně chlupaté ruce. Měl jsem vám to říct rovnou. Tohle je George. S měřokopem pracuje i tahle opička. Omlouvám se vám, nemohu dělat nic svýma rukama. Neomlouvejte se. Jestli s tím umí pracovat opička, tak to pak zvládne i většina věců. Přístroj profesorky Fiškusové jednomyslně schvalujeme. Mohou ho používat věci po celém světě. My máme moc rádi opičky. Na oslavu jejich velkého úspěchu připravil muž se žlutým kloboukem sám jídlo, aniž by mu přitom někdo pomáhal. V příštích týdnech budeme jíst hodně salátu, Georgi. Den svišťů. Léto bylo téměř u konce. George a muž se žlutým kloboukem se vrátili z parku domů šťastní, ale unavení. Užili jste si sluníčka? Hrali jsme hru na... Promiň, ale nechtěl jsem to kopnout na tvou hlavu. George vyhrál. Byla to pravděpodobně naše poslední letní hra. Léto skončilo, Georgi. Vzduch se ochladí. Brzy zjistíme, kdy to bude. Dozvíme se to zítra na Den svišťů. Pokud jste nikdy neslyšeli o Sviští středě, zde je kniha, kterou o tom napsal pan Skleněný. Ano, tohle je svišť. Chceš naznačit, že ji chceš číst? Slyšel jsi už o dni svišťů? Svišti přezimují, to znamená, že od podzimu do jara spí celou zimu. Nežijí v domech jako my. Žijí v norách, které si kopají pod zem. 2. února se svišť probudí a vykoukne ven. Jestliže uvidí svůj stín, zase znovu usne. Zima bude trvat ještě 6 dalších týdnů. V naší oblasti svišťům říkáme pískálkové. A neslavíme tu den svišťů, ale den pískálků. Když bylo panu Skleněnému 7, seznámil se v nekonečném parku s Sherry Pískálkovou. Užili si spoustu legrace. Další den byl poslední středou v srpnu a on šel k ní domů, což byla nora v parku. Sherry spatřila svůj stín a lekla se. Okamžitě se začala ukládat na zimu. Mladý pan Skleněný si všimnul, že se toho dne hodně ochladilo. Začínal podzim. A proto pan Skleněný vymyslel pískálkovou středu. Od té doby chodí o poslední srpnové středě časně ráno do parku a zavolá svou kamarádku Sherry ven, aby se podívala na svůj stín. Když ho uvidí, léto skončilo. Je to stejné jako den svišťů, ale teď končí léto. Takový příběh inspiruje opičku k tomu, aby přemýšlela o stínech. Jak to, že Georgův stín nepředvídal, kdy skončí roční období? Měl svišť jiný stín než opička? Co pak nejsou všechny stíny stejné? Můžete ztratit svůj stín?
Nyní mohl srovnávat dva stíny. Oba vypadaly stejně. Až na to, že jeden měl tvar opičky a druhý jezevčíka. George vysvětloval, že se oba stíny pohybují stejně. A žádný z nich nepředvídal počasí. Handley měl ale stín psa. Chtěl-li zjistit, zda je stín svištějný, musel vidět sviští stín. Handley si nikdy dřív svého stínu nevšiml. Byl zvláštní. Je logické, že když chcete zavolat sviště, zapískáte na něj. To byla Sherry. A nyní mohl srovnávat stíny. Až na to, že neměla vůbec žádný stín. Ani George neměl žádný stín. Protože slunce bylo za mrakem. Sherry se schovala a už nevylezla. Alespoň teď věděl, kde bydlí. Vrátí se sem zítra dřív a bude tu, až vyleze ven na pískálkovou středu. Když se sem George vrátil, slunce sotva vykukovalo ven. A Sherry nebyla vzhůru vůbec. Zaujal takovou pozici, aby si ho musela všimnout, až poleze ven z nory a potom usnul. Stejně jako každý rok se pan Skleněný objevil brzy, úplně sám a zapnul si videokameru. Vypadá to, že je Sherry nastydlá. Raději to uděláme rychle a potichu, abych ji ještě nevzbudil. Hotovo. Kdyby byla vzhůru, neviděla by stín. Měl jsi pěkné ráno? Dnešní pískálková středa byla neobyčejná, dívejte se. Georgi! A takhle komentuje pan Skleněný fakt, že v parku držel místo sviště jakou opičku. Musíte přiznat, že to bylo unikátní a to není špatné. Léto tedy skončilo, uviděla svůj stín? Dnešek se nepočítá, byl to jenom stín opičky. George nyní pochopil, čím byl stín sviště tak zvláštní. Zítra ráno bude opakování, mimořádný pískálkovský čtvrtek. Druhý den ráno sebou vzal George Handleyho a Noky, aby neusnul. Oh.
Žádné opičky, prosím. Je čas, pískálku. Ještě jednou. Ne. Ještě jednou. Ještě jednou. Nikdo nevěděl, kde se tu holub kompas vzal. Ty jsi opička, že? Mohl bys mi prosím zavolat šeriven? To je onho pískálek. Vidíte? Stín Sherry se opičce nezdál nějak zvláštní. Chcete vědět, jak může její stín předpovídat změnu ročního období? Není to žádné kouzlo ani věda. Jenom zábavná věc, kterou lidé dělají. Kdyby to George byl věděl, tak by tak brzy nevstával. George šel domů a vrátil se zpátky do postele. Potřeboval ale deku navíc, protože se ten den nějak ochladilo. Na českém znění spolupracovali Petr Majsl, Lukáš Jurek, Šárka Vondrová, Pavel Tesař, Kateřina Halešová, Vojtěch Hájek, Ralu Kiroju, Kateřina Cardová, Iveta Nováková, Alexandr Vrbata, Lucie Haviárová a Zita Majslová. České znění pro Minimax vyrobilo studio Bear v roce 2011.